Zdárek lidi, vítejte u dalšího videa a dneska si ukážeme, jak stáhnout jednu hru a společně si ji dokonce i zahrajeme, to Pixel Gun, můžete vidět. Tak jdete na obchod Play klasicky. Jo, když tak to řvu vzadu, toho si nevšímejte, tady můžete vidět, jsem natáčel už jedno video, jak udělat svůj vlastní animaci, ale to budete mít v mém kanále, když se podíváte a napíšete akorát Pixel a už vám tady vyjede Pixel Gun. Tak a tady najdete si tady toto Pixel Gun 3D Pocket Edition. Tak já už si to otevřu a vy si to nainstalujete. Když tak už si to můžeme zahrát. Já už to hraju celkem dlouho, takže já budu mít možná už trošku větší level, jsem level 12, když tak už. Mám už lepší zbraně o hodně, já vám tady ukážu, jaký mám zbraně, jo. Si to zahrajem. Tak. A možná to bude jenom jedna hra, ale to je jedno. Stejně potom, když tak budu hrát, když vyhraju jednu hru, no tak už mám další pohár, takže si to zahraju, proč ne, že jo? Tak. Ano, se nám to hezky načte. Tak. Načti se už. Nebuguj se a načti se. Pane bože, nečtí se. To víte, no, tak jakože zastaralý mobil, chápete, že jo, a iPhone 7, vole, že. Jo, když tak jakože malačím, protože já tady možná budu mluvit jakože trošku zproštějš, když tak to ťukání, jestli vám vadí. Ježiši, to už je štve, proč se to tak dlouho Proč se to tak dlouho načítá? Proč se to tak dlouho načítá? Víte co, já to stopnu a až se to načte, tak já se ozvu. Takže jsem tu zpátky, už se mi to načetlo. Jak můžete vidět, já už jsem takovej už ten lepší, já si tady akorát otevřu vajíčko. Tak. A já jdu na armory, tady můžete vidět, jaký mám. No, když tak tady mám AKčko, tady mám nějaký, počkejte, já vám to slumím, ať vám to neřve. Tak tady mám nějakou tuhle zbraň, plánuju si koupit tuhle, už jsem na ní měl, ale já jsem si místo toho koupil samozřejmě takovouhle motorovku, která není moc dobrá. Potom mám takovouhle knížku a tady mám akorát sniperku a tady mám tuhle věc a tu dostanete za bonus, když dohrajete tady ten adventure, jak tady můžete vidět. Evidentně mi někdo kámoš mě píše. Když tak si ho můžete přidat, je dobré, jakože to musím uznat. Já zahrajem si. Počkej, ne. Počkejte. Natáčím. Tak a můžeš pozdravit ve videu. Asi tak, no. Takže já si jdu zahrát tu jednu hru, jak jsem říkal. A když tak si to stáhněte a podpořte výrobce tady téhletý hry, protože je fakt dobrá. Jako dávám pravdu, jakože abych pravdu řekl, dávám 5 z 5, akorát teďka jsem tady zapl Google, protože jsem tady nechtěl zmáčkal jedno tlačítko, který vy nevidíte. Tak. Počkejte, jenom se to načte a můžeme okamžitě hned jít hrát. Connecting the room. Vypadl svět. Tak já se připojím znovu. Ale jde tady vlastně jenom prostě. No počkejte, já to střihnu. No už jsem tady a jde o to tady zabíjet prostě monstra a nevím co všechno. Teďka tady mám tu motorovku, počkejte, když tak
Tady už mám jedno monstrum, ale ježíš, já se nemůžu trefit. Teď toto už zabíte. Je to štve. Tak já si vezmu třeba tuhle knížku, protože je dobrá. Na stříli takovýhle laser můžete vidět. Teďka. Ty vogo, někdo tady satan, ne? Nejlepší jsou ty červený, to už vám řeknu hned. A ta knížka je taky dobrá, to zabíjí okamžitě. Třeba tady ty ptáky to zabije hned. Au, někdo mě zabíjí. Au, co mě zabíjí? Jo, tenhle mě zabíjí. Aha. Když tak jste tady v multiplayeru a hrajete s nějakýma lidma. Já už jsem ten lepší, takže jestli mě potkáte, můžete pozdravit do videa, tady v chatu. Taky se tady dá chatovat, takže já s tím nemám problém, jestli chcete pozdravit, jestli teda budu natáčet, tak můžete klidně, mě to nevadí. Počkejte, já se tu zaseknu, pane bože, toho už mě štve, ještě někdo, no, už mě nechte, pane bože, já nejsem připraven na vás. Aspoň tady toho, pojď, aspoň tady toho hlavního, bum, všechny tady zabijem. Teď nezajímá, kdo tady po mě jde a kdo ví, kde je se mnou. Tak, tady všechny vyvraždím. Samozřejmě jsem teďka jsem druhý, takže možná budem první, to se ještě uvidí. Když budem první, dostaneme ty, jak se tomu říká, prostě peníze, jak víte. A 30 korun, nebo kolik je tom se tam dostává. Nebo 30 prostě zkušeností, nebo co já vím, co se tam ještě dostává, co ne. Já nejsem jakože profesionál v téhle hře, ale tady jde spíš zabíjet od tady tyhle ty červený, protože za ty dostáváte co nejvíc bodů. Akorát, že ono to je jakože ty bugy, protože já tady už mám strašně moc megabajtů za natáčení, protože ježíš, někdo tady po mě střílí. Já nechte mi tady toho mi nechte, to mě taky za hodně. Ty červení jsou za hodně, jo, když tak, abych pravdu řekl. Každý skoro červený je za hodně. Jo, když tak jakože jen tak jenom, ježíš, to se laguje, možná tím jak natáčím, ale jo. Já zabijím, jo, jsem první, dámy a pánové, jsem první. Přece jenom jsem to dohnal, jsem první. A už mě to nic nepřekáží, abych byl první. Nic mě nepřekáží a jsem první, dámy a pánové, vidíte, Victory plus 30 a mám nový pohár. Takže dostal jsem ho, už vidíte, můžete si všimnout. A to bylo kousíček, dostat plus 20 coinů. Takže boom. Dobře mi, panečku, dobře mi. Takže já se s váma loučím a pro toto video by to mohlo stačit a čau.